Řada Spiceman VS je naší nejrychlejší řadou boilí. Původně byla vyvíjena jako zimní speciál, odtud ta zkratka VS, winter speciál, ale postupně jsme zjistili, že je skvělá po celý rok, především na rychlé chytání, na závody, v obdobích, kdy jsou ryby letargický, nechtějí zabírat, prostě všude tam, kde chcete co nejrychleji docílit záběrů. Boilí je velmi atraktivní, obsahuje mnoho atraktivních složek, koření, robin ready, rozpustné ryby moučky. Velmi rychle se omílá, velmi rychle pracuje a ryby na to okamžitě reagují. Boilí je dodáváno v 300 gramových sáčkách, v průměrech 16, 20 a 24, nově i v 1 kilových sáčkách, případně 2,5 kilový nebo 10 kilový belíky. Kromě boilí je k dispozici i dip, booster, obalovací těsto a nebo plovoucí boilí v průměrech 14 a 18 mm. V řadě VS jsou tři příchutě. VS1 je ovocno sladká, až jakoby citrusová, VS2 je koseněná a nová příchuť VS3 fish, jak název napovídá, bude rybí. Právě ji začínáme testovat. S řadou Spiceman VS docílíte spousty záběrů. Dokážete s ní nachytat ve všech ročních podmínkách při jakékoliv teplotě vody. Přeji vám s ní hodně úspěchů.